Věděli jste, že peníze z prodeje české vody ovládly ze 70% zahraniční firmy? Nemalé peníze tak tečou do zahraničí, zatímco nám voda stále zdražuje a vodárnám dál schází peníze na budování a opravy infrastruktury i na boj proti suchu. Díky politikům ovládají pražské vodovody a kanalizace cizinci. Ti si z vody a občanů udělali zdroj dolování zisků. Už přes 23 miliard odteklo do ciziny. Tati, my nemáme víc vody, ale já mám žízeň. No, když to ještě šlo, tak s tím nikdo nic neudělal. Ale to je omyl. Pořád to můžeme napravit. Pomohli jsme ubránit 10 okresních vodáren a ušetřili jsme občanům přes 2 miliardy korun. Náš boj pokračuje. Česká voda i její prodej patří do rukou českých měst, ne zahraničních koncernů či překupníků. Viníky je třeba dostat před soud a potrestat. Souhlasíte? Pak se přidejte. Podepište petici a pomozte prosadit vrácení správy vody do vodáren v rukou měst. Voda není samozřejmost. Pomoz zachovat vodu pro své děti. Pravda o vodě.cz